Tak moji drazí, já se hlásím s druhou částí videa, které ale natáčím sice ve stejný den, 27. března, ale večer, protože ráno mi došla baterka, takže tu první část videa už jsem vám dala na YouTube a tady tu dám, až ji natočím. Tak jsem znovu u remízku podél Palackého potůčku. Já vám aspoň ukážu na úvod, než budu pokračovat ve vyprávění, které jsem skončila návštěvou úřadu práce, tak vám jenom ukážu. Takhle ten remízek, takové vzrostlé stromy podobné a všechno, tak takhle ten remízek vypadal před kacením na jaře v roce 2018. Všude byly vzrostlé stromy, lípy, duby. Tady, protože je tu napětí vysoké, tak tady stromy nejsou, ale tam dál zase pokračujou. Tak zhruba takto. A ty stromy byly vzrostlejší. Vypadal po celé délce. Jak už jsem řekla, remíz má na délku 1,5 km. Takže takhle na tom jaře roku 2017, tady je ten Palacký potůček, takhle ten remíz před kacením vypadal. Byla to jakási alej, kde si přátelé cyklisté udělali stezku a díky tomu po té stezce můžou chodit i pěší a pejskaři. A taky já chodím ráno. Večer málo kdy. Teď jdu večer, abych mohla dotočit video. Tak, tady zase, protože tu je napětí, tak ty stromy tady nejsou. Ale jinak vlastně byly po obvodu té stezky vysoké vzrostlé stromy. No a ty na jaře roku 2017 vám hned ukážu. Padly vlastně k zemi v době, kdy já jsem nastupovala svoji, takhle to vidíte, já vám ukážu ty kmeny tady byly vzrostlé stromy, tady taky, tady a tady, no prostě nádherné stromy tady byly, které prostě padly. A když ten remízek byl nabídnutý k tomu prodeji, tak já už jsem řekla, že my jsme na to neměli finanční prostředky, protože jsem se zrovna snažila v té době vytáhnout z jedna sociálního systému Mirunku a zaměstnat ji za pomocí úřadu práce a nástroje pomoci společnosti, které jsou k tomu určené v rámci programu takzvaného společensky účelného místa. Tady další strom, který padl. A další stromy. A další stromy. No a tak tehdy jsem ještě byla zaměstnanec spolku Venkovská škola Bludička, takže jako jeho předsedkyně i zaměstnanec jsem vyřídila potřebné papíry na začátku roku 2017 a utíkala jsem na úřad práce, kde jsem si myslela v té době velice naivně, bylo to opravdu naivní, že na mě budou s otevřenou náručí čekat a že veškeré nástroje pomoci taky budou využity ku prospěchu pomoci jednomu lidskému konkrétnímu příběhu Mirušky, která vlivem nevydařené operace, kdy pan doktor při operaci kyčlí přerušil sedací nerv a způsobil trvalou invaliditu, tak díky té nevydařené operaci ona zůstala, jak už jsem říkala, s invalidním důchodem částečným 3 roky před starobním důchodem na tom pracovním úřadě. Takže já jsem vypsala všechny lejstra v rámci programu na společensky účelné místo, kam ona spadala, a utíkala jsem k vedoucímu oddělení, který měl na starost tyto případy zdravotně postižených lidí a tento konkrétní program. Tak, utíkala jsem s velkým optimismem jako člověk,
který chce zachránit jiného člověka a postavit se vstříc nespravedlnosti. A všechno bylo fajn až do chvíle, kdy si pan úředník prohlédl vyplněný formulář a já jsem tehdy Mirunku chtěla zaměstnat na plný úvazek, protože jsem ještě neměla zkušenost se zaměstnáváním lidí se zdravotním handicapem ani se zaměstnáváním lidí obecně, takže na plný úvazek a chtěla se mi tehdy dát minimální mzdu a to bylo, mám dojem, těch 12 000 korun, tak jako já jsem měla 12 000 korun. Ona možná měla o 500 méně, netuším teď. A nebo 10 to dokonce bylo, já teď nevím. Prostě v tom roce 2017 platnou minimální mzdu člověku, který byl rok bez práce a byl by rád za jakoukoliv mzdu. Jsem chtěla dát to minimum, aby jsme to jako spolek zvládli. A já v té době jsem si taky vybral celá minimum 12 000 hrubého, to už jsem říkala. A tak jsem s tím papírem vyplněným utíkala a pan úředník, který to měl na starost, to všechno zhlédl, protože jsem psala spoustu projektů, tak jsem to měla v pořádku, ale on se zastavil u té výše mzdy, kterou jsem Mirunce chtěla vyplatit. A řekl mi, že ta mzda je podle tabulek malá a že budu muset paní Mirunce mzdu dát vyšší. Minimálně 13 400 hrubého. Já jsem se zarazila a hned jsem si to v hlavě spočítala a s tím příspěvkem jsem věděla, že docela bude problém pro náš spolek tu mzdu utáhnout, když ještě nevíme, co ta Miruška v podstatě by mohla dělat se svým zdravotním handicapem. Nicméně jsem se zmohla na odpor a říkám, ale pane magistře, jako pokud jí dám 13 400 hrubého, tak ona bude mít vyšší výplatu jak já a to přece není možné, když já jsem prostě předsedkyně spolku a budu její vedoucí a mám všechno na starost, tak přece ona se zdravotním handicapem, která jde z úřadu práce, přece logicky nemůže mít vyšší mzdu jako já. To za prvé nás bude zatěžovat jako spolek a za druhé to nedává hlavu ani patu. A ona je šťastná, že práci bude mít a s tou mzdou souhlasí, protože teď nemá žádný příjem, má jenom ten invalidní důchod. No a co pan úředník, který má na starost vytváření pracovních míst a podporu zaměstnavatelů, kteří vytváří pracovní místa pro lidi se zdravotním handicapem. V té době jsem zastupovala neziskovou organizaci spolek a opravdu organizaci, která šla skrz to setkání s Mirunkou do obrovského rizika a hlavně do neprobadané oblasti. Takže já jsem vůbec netušila, že bych ji třeba mohla zaměstnat na nižší úvazek nebo to udělat jinak. Takže tam mzda minimálně byla taková adekvátní, aby jsme to zvládli. A říkal mu já, prostě to bude zvláštní, když ona bude mít vyšší mzdu než já. To nemůžu akceptovat a není to správné. A nesouhlasím s tím. No a pan úředník se mě zeptal, jakou mám tu mzdu. Jo? A já jsem řekla 12 000 hrubého. A on se tak na mě podíval a řekl mi, no ale vy máte vysokoškolské vzdělání, dokonce dvě vysoké školy se svým vzděláním si musíte v rámci spolku vyplácet vyšší mzdu minimálně 15 000 hrubého. A pokud to neuděláte, tak na vás pošlu inspektorát práce. Marné bylo moje oponování, že pokud si zvýším plat, tak nebude mít na podzim práci nejen Mirunka, ale taky já, protože spolek prostě mzdu v takové výši u mě nezvládne. A teď dobře,
poslouchejte, všichni, kdo tlačíte na minimální mzdy. Ono se to v reálu u toho člověka objeví opravdu v navýšení o několika 100 korun, ale pro tu organizaci a pro nás to znamenalo navýšení o několik 1000 korun na odvodech za zaměstnavatele a zvýšení sociálního a zdravotního. Bylo to skoro přes 20 000 korun a já jsem věděla, že na podzim už nebudu mít výplatu pro sebe. A ještě tam přišla zátěž nového člověka, Mironky, které se muselo plat doplácet, protože příspěvek od úřadu práce nepokryl celé náklady na její mzdu na těch půl roku. A pan úředník mi odpověděl, že ho to nezajímá a že si to mám zařídit, jak chcou. A já jsem věděla, že když si tu mzdu zvýším, takže na to spolek nebude mít, protože bych musela zvýšit jízdné a ceny za tábor a tím bych ztratila děti, které to tu měly rády a byly třeba z nižších příjmových skupin. A věděla jsem, že bych o tyhle děti přišla. A moje cílovka jsou ještě seniori a handicapovaní lidé, takže já jsem věděla, že ten spolek prostě nemůže navýšit ty ceny, už tak ty ceny byly vysoké. A jenom díky tomu, že jsme neplatili nájem a všechno zázemí jsme měli na té naší rodinné usedlosti, kterou mi dědeček daroval a nebyla jsem zatížena hypotékou, tak jsem mohla fungovat tak, jak jsme fungovali. Ale došlo tam ještě k mnoha jiným záležitostem, které vedly až ke konfliktu s tímto úředním postupem, který vedl teda k tomu, že jsem si nakonec mzdu vyplatila vyšší, těch 15 000 hrubého jsem si začala od toho dubna, kdy jsem Mironku začala zaměstnávat v rámci spolku vyplácet, protože kdyby na mě přišel na naší organizaci inspektorát práce, tak by to byl problém pro Mironku i pro mě. A věděla jsem, že v září se budu muset propustit, že už na sebe nebudu mít peníze. A teď přicházím k tomu, co se stalo teda v září, jsem se musela propustit a obnovila jsem si živnostenský list, abych mohla nějak ekonomicky fungovat. Spolku jsem účtovala pouze lektorné, abych měla na sociální a zdravotní a na nějaké minimální náklady spojené s mojí obživou a Mironku jsem se snažila udržet na její pracovní pozici. Tím, že jsem teda si obnovila živnostenský list a stala jsem se osobou samostatně výdělečnou činnou a začala jsem vlastně připravovat navazující projekt na vznik zázemí nového sociálního podniku, protože jsem začala získávat zkušenosti s Mironkou a věděla jsem, že pokud budu chtít dál pokračovat, potřebujeme zázemí a opravdu smysluplné produkty, které by uživily nejen ji, ale do budoucna i případně další handicapované lidi, protože jsem si uvědomila, že to je nyní moje cesta, moje poslání. Tak jsem o této cestě postupně začala přemýšlet více a více reálněji a pořád jsem se ještě držela schématu, že bych byla ráda, aby sociální podnik byl zaštítěný nějakým spolkem, z něhož to všechno vyrůstá, abych prostě byla za něco schovaná. Mně nedělalo vůbec dobře, že bych prostě měla někde figurovat já jako osoba. Šlo mi o obsah, šlo mi o tu myšlenku, ale formu jsem chtěla nechat schovanou za nějakou organizací, protože mi nedělalo dobře vystupovat sama za sebe. No ale to mi nebylo dané, protože čím dál více jsem se prokousávala legislativou i vším, co následovalo, tak jsem zjišťovala, že sociální podnikání už je o prodeji třeba výrobku a služeb. Už je to podnikatelská činnost, která se neslučuje s principy neziskové organizace, jako byl náš spolek Venkovská škola Bludička, který primárně vznikl pro integrace handicapovaných osob do běžných aktivit na naší rodinné usedlosti v roce 2006. A ta podnikatelská činnost by nám tam dělala neplechu. A protože jsem měla tu zkušenost těžkou s úřadem práce na začátku a bála jsem se různých restrikcí pro náš spolek, kde všechno záviselo na dobrovolnicích
a na různých aktivitách, které se právně nedaly prostě ukotvit, tak jsem se rozhodla nakonec nový sociální podnik s názvem Dílna u Beránka provozovat a všechny projekty předkládat jako fyzická osoba, což pro mě bylo velice těžké. No a teď se vracím k tomu vykacenému remisku na podzim roku 2017, kdy jsem sama měla problémy s financováním svého vlastní mzdy. Přišla jsem o stálý příjem ze spolku a zároveň jsem věděla, že budu muset začít makat nejen na projektu, ale taky na tom, abych uživila sebe i Miruš. Tak jsme se dozvěděli informaci, že remízek podél našich luk, to nejsou pastviny, louky, nesklízíme seno, je na prodej. A stezka, kterou si tam cyklisté udělali, naši přátelé, že musí být zrušena, že si původní majitelka nepřeje, aby ta stezka tam vedla, protože remízek chce prodat. Už byla ve věku, kdy ho nezvládala sama a nabídla ho k prodeji. Zkoušela ho nabídnout k prodeji městu Novíčin, jak jsem slyšela. My jsme věděli, že nemáme finance, protože tím, že jsem přišla o stálý příjem, nepřipadala v úvahu ani půjčka nějaká, která by... A ta cena byla prostě pro nás nedostižná. Takže jsme věděli, že my si ho koupit nemůžeme. Doufali jsme, že snad město to na nabídku nějak nekývlo. A tak jsme tajně doufali, že nikdo si remíz nekoupí, protože k čemu by mu byl takový remíz? Je to jenom práce, k čemu by mu byl. No a jenom, že kupec se našel. Byl to majitel Pily, který remízek koupil za účelem vykacení. To jsme se dozvěděli na podzim roku 2017, v době, kdy jsem řešila vlastně jak dál s Miruškou, se sebou, se spolkem a s nastoupenou cestou myšlenky, kterou jsem chtěla uvést do hmoty, a to bylo myšlenky sociálního zemědělství. Když jsme se dozvěděli o tom, že se ty nádherné vzrostlé stromy budou kácet, tak nás to hluboce zasáhlo a snažili jsme se ještě udělat nějakou záchrannou akci, ale protože ten majitel Pily opravdu byl rozhodnutý a kupoval ten pozemek s tím záměrem vykácení, měl všechny povolení a nedalo se s tím už nic dělat. Končí mi zase délka videa, já se podívám. Jo, tak já se teď rozloučím. Berte to jako druhou část. Loučím se z remízku a hned půjdu natáčet třetí část, abych vám to dovykládala.